Hodnocení utkání. První poločas byl na Dubeč fotbalovější, myslím, že důraznější. My jsme ale shodou náhod dali góla, přitažili centr na zadní tyč a de facto celý poločas jsme se už jenom chtěli ubránit a chtěli jsme mít klid. Druhý poločas jsme nastoupili s tím, že budeme hrát zodpovědně dopředu, aby Dubeč neměla šanci nám vyrovnat, ale zase špatné vyhodnocení defenzivní činnosti, hlavičkou nám dal Kropelnický vyrovnávací gol. V té chvíli jsme si mysleli, že už prostě asi ta plichta bude, protože přece jenom to bylo už vyrovnanější, ale pak jsme se schopili, chtěli jsme vyhrát, chtěli jsme si říkali i před utkáním, že tento zápas nevypustíme, že bychom chtěli zakončit celé to působení roční vítězstvím nad prvním mužstvem tabulky. Tohleto utkání se mi hodnotí velmi špatně, protože to vlastně bylo naše zlomové utkání, kdy jsme nedali toho posledního góla, jinak celá sezona byla parádní. My jsme získali největší počet bodů v historii našeho oddílu. Nastřelili jsme nejvíc gólů, bohužel ten jeden nám chyběl. Ten poslední krok bývá vždycky nejtěžší, ale my jsme si to prohráli úplně jindy, ne dneska. My jsme ztratili na začátku jara. Teď nám nezbývá, než pogratulovat soupeřům, pogratulovat Admiře k postupu, ať si přebor užije, ať tam na nás ještě rok počká. Tak já myslím, že utkání bylo hodně vyrovnané a obě dvě strany byly šance. Bylo to hodně vyhrocením, že Dub přišlo hodně, hráli o postup a stačila jim v tom zápase remíza. No, já myslím, že dali jsme první gól, takže se nám hrálo dobře. Potom Dubeč v druhém poločase vyrovnala a zvedla se. A my jsme potom byli šťastnější a dali jsme vlastně ten rozhodující gól na 2-1. No. Chtěl jsem to, viděl jsem, že vlastně v opůli jsem dostával pokyny, že golman je často venku. Šlo mi to takhle na tu hlavu, tak jsem to zkusil a padlo to tam, zaplať pámu za to, bohužel byl k ničemu. A výborně si tam naběh za naše stopery. Já jsem čekal takovýhle dlouhý balon do vápna, proto jsem si trošku nakročil, chtěl jsem si jít pro to, ale ten balon bohužel byl přesně takový, do kterého ten golman nemůže, byl bych tam pozdě, tak jsem začal couvat a on už to měl na palici a přehodil mě a spadlo mě to do víka. No. Tak my jsme měli našláplo, protože jsme i podzim, nebo většinou už podzimu jsme byli na popředí, byli jsme na prvním místě, pak jsme to dvoma zápasama nezvládli, ke konci byli jsme třetí, celou zimu jsme se připravovali spíš po fyzické stránce dost a tak jsme se doufali, že to prostě navážeme, ale nepodařilo se nám na ty úspěchy nebo na ty dílčí úspěchy navázat a propadli jsme v některých utkáních, takže se celý jaro byly takový ty střídavý výsledky, jednou nahoru, jednou dolů a tím jsme si ten postup zkomplikovali. Pátý místo pro nás je docela zklamání, ale zase na druhou stranu na to, že tvoříme celý manšaft na příští sezonu, kdy prostě bychom na ten příští sezonu chtěli zaútočit zase na přední místa. O postupu se nedá ještě teďka mluvit, protože přece jenom to, ale je to brzo po posledním zápasu této sezony, ale určitě chceme na vršku, chceme zkvalitňovat zápasy, zkvalitňovat fotbal a tím pádem se dostávat nahoru bodově, hlavně střelnými góly. Jo, určitě máme takový ambice, takový plány a tužby se vrátit vlastně do toho přeboru, pokud možno co nejdřív samozřejmě. Letos to nevyšlo, když jsme měli na podzim dobrou sezónu, to nám nevyšel ten konec sezóny a teď na jaře už to bylo nahoru dolů, nějaký zápas spojili, nějaký ne. Myslím si, že ještě takhle budeme pokračovat v příští sezóně, že na to máme, aby jsme postoupili. My jsme po loňské sezóně, kterou jsme teda opravdu odehráli úplně špatně a měli jsme cíl skončit do třetího místa, získat 50 bodů, tak jsme si na tu letošní vůbec žádný cíl nedali a sedlo si nám to parádně. Myslím si, že zůstaneme tady v tom trendu, že prostě pokud se nám bude dařit, tak budeme rádi, půjdeme od zápasu k zápasu. My už jsme si dneska, do dnešního dne už jsme si smluvili minimálně dvě postely na příští sezónu a tahle ta porážka, ta přebolí, za měsíc nám začíná znova letní příprava, jdeme do toho určitě znova a uvidíme, kam se nám podaří se v příští sezóně dostat. Život je dál, prostě snažíme se
je teďka povzbudit a věřím tomu, že když se nějakým způsobem udržíme pohromadě, takže příští rok zase minimálně říkám, že to vykopáme, ale ta šance určitě se nám zase naskytne a já věřím tomu, že v tomhle kolektivu asi přístupem, co k tomu máme, aspoň při těch zápasech, takže určitě to není nemožné.